Víš, to bylo bíčko prdešky. Závěr na štekla. Já tam nevidím. Ty tam prolít předmět do líčný. Víš, že moje kota? Jo. U něj, ty to mám. S kamarády si to dává, mrtku rozdává. Prosím tě. Mám ti to rozlomit, že mi to na to nemáš, nejseš Jackie Chan, ty bukvice. Hej, co vole, pojď sem, vole. Ach jo, ty vole, to je život. Dobrý zase, jo? Dobrý zase, říkám, no? Jsou tam vidět ty pantofle teď? Ještě lej, teď je to tam všechno vidět. Dobrý. Hej, štěkalko. Hej, sem tu podu. Kde mi tu matu? Ty ksim. Jej, ani se netrafí. Pojď sem. Mařeno, vole. Kdo štekl? Jo, to pantoflek tam přilítla, dělej tu druhou.